Čaute lidi, zdravím vás, přeju krásné ráno, sluníčko svítí. Sice je pondělí, jdeme pracovat, ale já se s váma musím podělit, dneska to je zase sranda. Já, takže jenom krátce, rychlostně. No, samozřejmě slyšeli jste, že na Jižní Moravě povede bývalý politický náměstek Hamačka, pan Hašek povede, povede Jižní Moravu ve straně Pro to je právo, respekt a odbornost, no, odbornost nevíme, již z minulosti víme, že Hašek má po, pofiderně získaný titul, ten Juder, samozřejmě jsem vám podával příspěvek o, o níže, kde se to v minulosti samozřejmě řešilo, Sami si řekněte, jestli to je ta odbornost, která by tam měla být, no ale já jsem se tomu musel smát. Samozřejmě víte, že za hamačka byl právě politickým náměstkem na ministerstvu vnitra, tento Hašek. Uh, byla to doba covidova. Přemýšleli jste nad tím? Jak Jindra potrestá za ty protiprávní kroky, když ty lidi má přímo v té straně? To je otázka? Přijde jak potrestání covidové doby? Indro, přijde? Já myslím, že ne. Hašek věděl o tom, Věděl haši, co se děje, co se chystá? Když tam seděl s hamačkem? A vy si nepamatujete ten rudý svetr? Hamačku v rudý svetr? Jo, a policajti zaklekávat, zaklekávat a jedeme, a jedeme bomby. Pamatujete si to? Tak přesně takového člověka, teďkon ta strana odbornosti a práva a toho respektu, tak zrovna takového člověka si tam nacpe, no, já nevím. Nevím, jak vy, nevím, jak nad tím přemýšlíte, nevím, jak uvažujete, ale já osobně si myslím, že tohle toto ne. Tohle toto ne a bude potřeba všechny tyto lidi pojmenovat a bude potřeba je posoudit nebo odsoudit potom třeba v tom lidovém soudu, který samozřejmě připravujeme a chystáme, je ústavní zákon tady k tomuto. Ale přemýšlím, přemýšlím nad tím, co se tady děje když nám vidlák řekne, abyste uspěli ve volbách, musíte lhát, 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 hlavně neříkejte pravdu, jenom říkejte to, co se lidem líbí, ale lžete, Tak vidíte, tohleto, toto dělají všichni okolo Vidlaka, vlastně jenom tak, ať se to lidem líbí, ale, ale lžou vám. No, jinak nevyhrajete volby nebo nedostanete se nikam. To jsou rady vidláka, tyhle tyto rady si klidně poslechněte u Lubimíra Volného, když ho měl ve vysílání, tam, to určitě, tam si to určitě najdete. Jo, takže to je jedna věc. E, takže se nám pěkně odkopává jeden člověk za druhým. Takže vidlák, ten vám říká pravdu. Pravda je to, že vám všichni lžou. No, a ti odborníci, ti právníci, kteří někteří mají pofiderně získané tituly, a Jindra vám k tomu řekne, no, sice byl špinavý, ale tak jako bohužel, když není, když není kudy, kudy jak brát, tak nevadí, no, tak všichni jsme nějakým způsobem špinaví, že, nějak jsme se ušpinili. No jo, no, tak pokud to takhle bere ve vyjádřeních svojích, že jsme se nějak ušpinili, no jo, tak to je ta morální bída. Tak, tou morální bídou to opravdu někam vybojujem. No děcka, nic, napište mi do komentáře, koho mám volit, protože já nekandiduju e, v tom, v e, eurovolbách. Jo, já kandidovat nebudu, nakonec jsem se takhle rozhodl. No řekněte mi, koho mám volit, tady nikdo není, buď to je zloděj, podvodník, anebo lohář, jo, takže ukažte mi jednoho aspoň člověka, který prostě je dobrý, jo, kterého volit. Já sice mám jednoho kandidata, ale ale koho, koho, koho volit, jo, když to tady vidím, že to je jeden parazit za druhým, to prostě jinak nejde. Nic, končíme to, já jdu pakat, já jdu pracovat, je to blesková jiná informace, takže eh, Hamačkův Hašek, eh, bývalý hejtman eh, moravského kraje, ten člověk, který pofiderně získal titul judr, jo, a ti učitelé na těch pravžnických fakultách jako přemýšlejí nad tím, jak vůbec taky titul mohl získat takový člověk. No, ale má ho, oni ti jsou různý takový pofiderní, že? Tam, kde jsou penízky, tam je všechno, no, jde to vidět. No a poslední blesková zpráva, Hladia Kitka se nám trošičku prořekl, že strana pro a místní organizace strany pro řeší traktory, takže víme, za kým to stojí, teda kdo to řeší, organizuje. Takže děkujeme Laďovi Kytkovi, že se v komentářích prozradil, že spolupracují ze strany PRO. Takže to divadlo v Letovicích, že tam v Jindru nepustíte ani na, na podium, no tak nechte si to bokem. Jo, takže tohle toto jste se rychle propalili. No, já se dívám, že tu je jeden Laďa za druhým. Jo, takže za chvilku budeme mít možná, to je děje Kytka, tady na Ostravsku máme větvičku, no za chvilku bude možná Laďa Bonzaj a bude to sranda, jo, ještě je potřeba No, bonzaj, ja, že by Tomio se přidal, přejmenoval se na Laďu Bonzaje, to by tež nebylo špatné. No nic, přemýšlejte, uvažujte, jo, při pondělku bleskovka jenom informace, co k nám přišla, je potřeba se o to podělit a dejme tomu, že bude sranda. Jo, opravdu, začíná být, teď, teďko začíná být sranda, kde je dovolep. Já myslím, že do června se počuráme smíchy, Tak to vím, tak to prostě vím. Mějte se, smějte se, bavte se, užívejte si víkend, víkend, týden pracovní. Já jsem v pracovním režimu, takže já jdu makat. Mějte se, smějte se.